Pedagogika jako vědní obor. Pedagogika je humanitní věda, která se zabývá výchovou a vzděláním jedince v nejrůznějších sférách. Vznikla v 19. století, kdy se odštěpila od filozofie, jelikož filozofie je základem pedagogiky. Čímž pádem je pedagogika jedna z nejmladších. Význam slova pedagog nebo pedagogika pochází jak z řečtiny, tak latiny. Z řečtiny pedagogos a z latiny pedagogus. Pais znamená dítě, agoge ve. Pedagog je jak učitel, ale také vědecký pracovník. Pedagogika je jako taková, jako samostatný obor nebyla pevně uznávaná a bývala spojována s psychologií a sociologií. Uznána byla až po formulaci výchovy a vzdělání. Učení se také jinak říká edukační proces, kdy edukační proces v sobě skrývá právě již dva zmíněné výrazy jako vzdělání a výchova. Vzdělání můžeme definovat jako příjem informací různými způsoby. Výchova je složka pedagogiky. Je záměrná, cílená, organizovaná a soustavná. Soustavně působí na člověka. Výchova je složka pedagogiky. Výchova je záměrné, cílené, organizované a soustavné působení na člověka za účelem předání mu určitých vědomostí, hodnot nebo dovedností. Výchova může být záměrná a nezáměrná. Dále také autoedukační a heteroedukační. Autoedukační znamená sebevzdělávání a heteroedukační vzdělání někým jiným. Proces výchovy se děje v nejrůznějších sférách, ať už je to v rámci školy, rodiny nebo různých volnočasových aktivit. Funkce výchovy. Příprava k sociálním rolím. Sociálním rolím v podobě matky, otce, dcery, zaměstnance. Můžeme uvést jako příklad, kdy holky si hrají s panenkami, což může být příprava na rodičovství a podobně. Rozvoj kvality osobnosti. Otázka morálky a vědět, kde, za jakých situacích a jak se chovat. Ekonomická gramotnost. Umět zacházet s penězmi. Sociální složka. Umět jednat s ostatními. Umět být asertivní. Umět říct ne. A rozvoj v kulturní oblasti. Výchovu ovlivňuje ekonomika, politické uspořádání země, dědičnost, zdravotní stav, počet dětí, případně místo, kde dotyčný žije. Pedagogika je věda buď normativní, explorativní nebo explanační. Normativní se opírá o normy a zákony, vyhlášky a stanovení ministerstva školství. Hlavní norma je školský zákonník, což je 561/2004. Explorativní se jedná o vědeckou část, která provádí výzkum. A explanační vysvětluje určité jevy, proč tomu tak je, záškoláctví, deviace. U edukace můžeme ještě rozlišit edukační realitu, edukační proces a edukační prostředí. Edukační realita je dlouhodobější, jedná se například o výuku v rámci školy. Edukační proces je proces sám o sobě, čili stav, který nějakým způsobem probíhá. Opět může to být výuka celková nebo jednotlivé hodiny. Edukační proces je místo, kde tento edukační proces probíhá. Jako jsou škola, tábory, vzdělávací centra nebo volnočasové aktivity. Využití pedagogiky. V oblasti školství, získávání informací, výchova. V oblasti mimoškolního vzdělávání, jako jsou rekvalifikace, kroužky, organizace, nebo můžeme uvést také andragogiku. Oblast ekonomická, čím vyšší vzdělání, tím vyšší plat. A oblast sociální. Ten, kdo má vzdělání, má ve společnosti větší. Také se tím podírají sociálně patologické jevy. Pedagogika se dělí na předškolní, což jsou jesle, nebo mateřská školka do 6 let. Pedagogika nižšího, středního, vyššího věku. Jedná se o oblast od základní školy po střední školu, jako je první stupeň, druhý stupeň a střední škola. Další oblast vysoká škola. Další oblast andragogika, což je pedagogika dospělých. Školení, rekvalifikace. Další oblast gerontopedagogika, vzdělávání seniorů univerzity třetího věku. Speciální pedagogika, jako je logopedie, surdopedie, etopedie. Pedagogika volného času a didaktika. Didaktika je druh pedagogiky, můžeme uvést, že je to teoretické vzdělávání a praktické využití. Didaktika je součást pedagogiky a zkoumá, jak
efektivně, moderně a smysluplně učit nebo předávat informace. Stanovuje a určuje jisté principy nebo návody, jak se má učit nebo jak by se mělo učit. Didaktika existuje pro všechny druhy nebo kategorie pedagogiky. Nejznámější didaktické principy. Aktivnost, trvalost, názornost, obrazotvornost, novotost, soustavnost. Aktivnosti se rozumí jakýmkoliv způsobem aktivovat studenty nebo žáky. Trvanlivost je opakování, následně schování informací. Názornost je vyzkoušení v praxi názorně předvést. Obrazotvornost, novotosti, co je nové, to je zajímavé, a soustavnost. Nejznámějším dílem je didaktika magna. Nejznámějším dílem ohledně didaktiky je od Jana Amose Komenského a to je didaktika magna. Dále také velká didaktika, malá didaktika a analytická didaktika. V rámci didaktiky se můžeme také setkat s principy Jana Amose Komenského. Za prvé, učení od neznámého k známému. Za druhé, učení od lehkého ke složitějšímu. Za třetí, učení od bližšího ke vzdálenějšímu. Za čtvrté, učení od konkrétního k abstraktnímu. Za páté, učení od obecného k zvláštnímu.